Ahoj, já jsem Maruška a tady jsem ještě malá, ale teď už jsem velká holka. Bydlím ve Valašském Meziříčí a ukážu vám, kam se všude můžete zajít podívat. Pojďte se se mnou projít Valmezem. Tady se nikdy nemůžete nudit. Teď jsme na nádvoří před zámkem Žerotínů. Je tady kulturní zařízení. Teď chodím tam nahoru na pohádky a až budu ještě větší, budu chodit dolů do MK na koncerty. Hned na druhém nádvoří je bývalá vězeňská kaple. V kapli se můžete podívat na výstavy, koncerty a svatby. Tady se jednou budu vdávat. Vezmu si Karlíka ze školky. Ale bude to z lásky a ne pro cash. Vedle kaple je sýpka. Je to taky galerie. Je tady Ičko. Tady vám do hlavy nasypou informace. Když k vám přijede návštěva, tady dostanete mapu i cyklomapu. Tady byl nedávno posazený most. Vede tudy totiž cyklostezka. Teď je to ale spíš na sáňky. Sami chodí, sami jedou a na bazén vás dovezou. Teď už v tom trochu plaveme, tak pojďme do parku. Tam je další zámek. Zámek Kinských a v něm je muzeum a plno starých a vzácných věcí. Visí tady hodně gobelínů, ale více jich najdeme v Gobelínce. Nevím, co je gobelín, ale taťka říkal, že je to něco jako koberec. A hned vedle muzea teda vlastně brzo bude amfiteátr. Když jsem byla malá, tak jsem byla tady v letním kině na Simsy. Letňák už tu ale nebude, protože tady moc hlasitě zpívají ptáci. Z filmu byste nic neměli. Ale pozor, až se amfiteátr dostaví, tak mě sem naši vezmou, třeba na Den dětí. Koukat na filmy v mobilu, to je žůžo. Ale kino, to je něco. Navíc, když prý tady budeme mít 3Dčko. Tady se nikdy nemůžete nudit.